Takže vážení diváci, já vás zdravím u dalšího partu ze hry Prison Architect. A poprvé po půl roce, co natáčím s DX Story a s OBSkem, jsem vytáhl do boje Fraps, protože jsem zjistil, že s ním to jede nejlíp. Prostě fakt do logic. Se to rozhodlo prostě, že to vytrolí i OBSko, a jde Extory, tak si to řeklo na srsi čuráku a budeš pěkně točit Frapsem. Takže točím Frapsem, bude to mít zase 50 GB ten soubor, což bude strašná sranda. Ale jede to na 30 FPS, tak je to v pohodě. Takže, já vás tady vítám, minule jsme tady udělali celou tuhle malou věznici. A máme tady tady nějaký vězně. Dohromady 8, 3 strážný, že jo. Pořád jsme v plusu, takže vyděláváme 843 korun, nebo dolarů, v uvozovkách dolarů, za jeden den, což je hodně. A dneska bych chtěl udělat další office, tak 4 by mohly stačit. Pak bych potřeboval udělat určitě zadržovací celu, ne? Kde to je? Forestry, tady toto, protože díky tomu se nám zvýší trošku financování té naší věznice, což by mohlo být docela fajn. Takže dáme si byrokracii, tady si dáme zahradníka, na který nemáme peníze, takže si ho nedáme. Yeah! Bože, jinak nevím, co se děje, ale poslední dobou ty videa mají neskutečně moc chlídnutí, jako já jsem se díval a prostě poslední faktory, jo. Má za ten jeden den, nebo za jeden den, zatím to je venku 3 hodiny. A za tu dobu to má prostě úplně neuvěřitelných 63 shlídnutí, což je úplně zatím nejvíc, co jsem kdy za takovou dobu u videa nashromáždil, což nechápu, jak se udělalo. A předtím to video má už přes 305, což je taky hodně. Nezdá se to, ale to sakra hodně. Jasně, nemám peníze, dobře, takže je to venku 2 dny a už to má víc klidnutí než videa, který jsem venku třeba týden, což jako, prostě já to nechápu, nechápu, co se stalo, ale přihlásilo odběr hrozně moc lidí, nějak nechápu jako proč, co se jakože stalo, co se nestalo, fakt nevím, ale jsem za to rád. Zastavte toho čuráka. A dost. Dost a dost a dost. A první bitka. Dělej Snoop Doggu, do nich, Snoop Doggu, dělej, tak něco. Ach jo, smoke weed every day. Tady asi moc se nezakouříš. Co jsem to chtěl ještě, fighting kabinet. Kde to je? Tady. Je to, ne, je to feeling kabinet, aha, dobře. Moje chyba. Co je, já nemám zase prachy, ty vole. Ježiši, trošku zrychlíme. Tenhle díl asi nebude nějak akční, protože došly prachy, ale mohli by se si udělat nějaký mise, to by bylo docela fajn, takže grants. A tady hodíme. Tyjo, toho bude. Tohle si uděláme, protože už to většinu máme, jenom holding cell musíme udělat, což je... Pro mě to je docela na hovno, ale dobře, no. A tohle můžeme taky udělat, protože... Protože prostě můžu, dostávám za to prachy, což je fajn. Takže uděláme zahradníka, uděláme finance. A teď potřebuju semka hodit tady to formana, nevím, co to je přesně, jestli to nějaký, jak je... Česku mistr, tak jestli tohle je něco podobného udělníku, ale tak jako já nevím, že jo. Tak, tady uděláme holding cell, což se bude docela hodit a hnedka vedle toho si uděláme přesně jak to má být veliký, počkat, zase kouknu. Staff room, 4x4, takže ještě to prodloužíme. Tohle byste řekli v pornu, že to ještě trošku prodloužíte, no, bude to vypadat zajímavě.
No, nicméně, tady potřebuji dát dveře do cely. A já jsem kokot, protože jsem zapomněl, že... Ježíš, tohle nesnáším, to by mohli opravit, bože. Že ono se takhle jako kdyby spojí s tím a udělá to takovou úplnou kravinu. Tak, a teď potřebuju. Zase někdo uteče, o co? Nic, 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 nic. Ne, no. Dobře, dobře. Co si byla staff room, že jo? Tak tam potřebuji mít jenom tady tyhle dveře. Tak. Takže by to mohlo být hotový. Uděláš to? Yes, uděláš. Výborně. Tak, semka vidíme tohle. 4x4. Pozor, 27 FPS. Frapsem, to je docela zajímavý. Jsem ještě nikdy neměl. Jinak v pondělí zřejmě budu mít 4-jádrový procesor od AMDčka, takže zřejmě, pokud se nic nepodělá, jo, dobrý, tak by ty videa měly být ještě plynulejší, protože při nahrávání vlastně ten program žere hlavně procesor a takovýhle kraviny. Jsem záchod, tak. Takže doufám, že to bude lepší a bude to trošku znát. Přes na Vánoce nevím, co dostanu, já jsem nikomu nic neříkal, co chci, takže si to asi budu muset ještě nějak domluvit. Nicméně sem dáme takhle křeslo, vedle toho dáme gauč, tak. Tady dáme... Počkat, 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 nebíj ho, nebíj ho. Vypadá jak Stephen Hawking. Ale to asi nebude on. Nemá vozík. Tak, super. Tak ještě to semka dáme, co ještě potřebujete? Drink machine. O, toto potřebujete, ty abyste vybíraví. Semka dáme ještě nějaký to světlo, ať se neřekne. Když to už tady je jakože daný standardně. Navedem, tak, výborně. A teď potřebuju semka ještě navést elektriku. Když tady ten režim, tak on se to docela seká, což jako... jsem krapec nepochopil. Ale co, koho to sere? Koho to sere, že jo? Tak, a teď potřebuji ještě něco. Počkat, teď jsem to dělal. Jo, ještě potřebuji najmout tady tu čůzu. Já nechci říkat, ale tohle mám tady. Jo? To je tady, toto. Dobře. Potřebujete tam mít to uzavřený, tak tam hodíme ještě toto, ať se neřekne. Ještě nikde to je otevřený, není to nikde otevřený, všude teď máte dveře. Pá, pá, uvidíme se zítra. To se mi povedlo. Víš, já jsem strašný kokot, když se vezmu kolem a kolem. Semka dáme toto, super. Tak, semka mi dáme určitě nějakou podlahu, protože máme 29 000, že jo, tak. Nebudem troškařit. Nebudem točit kamiňák čtyřku. My jsme to ještě neposrali, že jo? Tak, tady dáme toto. A když jsem u toho, tak si postavíme... Tak si postavíme meme. Ještě se memem. Je to asi strašný hovado, já nevím, co dneska dělám. Takový divný, jak to nazvat? Prostě takový divný den, no. Člověk si koukne na Gmail, tam 40 000 lidí dává odběr, že jo? Tak člověka to samozřejmě pozbudí k tomu, aby něco začal točit, že jo? A hele, už se to oddělalo, super. Takže, to bychom měli. Teď potřebuju ještě toto udělat, takže uklízečky. Zvětšovat zatím nebudem potřebovat, to není potřeba. Uděláme security. A... Či potřebujeme doktory, protože doktoři jsou to prostě doktoři, no, řekněme to takto. Je potřebuji dát elektriku, protože takhle si nedojde na záchod ani při světle, což není dobrý. Tak. Víte co, chlapi? Já, že jsem hodnej. Já, že jsem takový hodnej bachař. Já vám dám takhle k postýlce, vždycky hezký okno, jo? Dobluveno. A vy za to budete hodní a nebudete utíkat. Jako ti dva hajzlové, co tady zdrhli. Ale to se brzo změní, protože za chvíli budeme dělat celkovou
celkově to budeme zlepšovat, aby to nikdo nemohl utéct a aby to celé bylo super a... Aha. Super, tak toto se zkoumá, toto nechci, nechci. Děláme toto dneska ještě, děláme cellblock. Já vezmu, jak dotočím. Bože. To je jedno, nějak to odhadnem, kolik, počká, já to udělám jinak, já to udělám. Save game, a teďka je... Toto. Teďka je, se kouknu. Už dám na číšt. Tak já se omlouvám, mě to tak trošku spadlo, takže... základní věc je načítat vězení, takže je 25, to znamená... Ne, nechci to savenout. Dáme tomu takovejch... ještě chvilku tomu dáme, no. Nebudeme dělat kraviny. Tak, takže 35 bychom mohli skončit. Nicméně, tady se nám to dodělalo, což je fajn. Pro vás to byl krátký střih, pro mě to bylo... krátká minuta, než jsem to zase zapl a sesynchronizoval všechno, co jsem potřeboval sesynchronizovat, což jako... No, žádná sranda to nebyla. Semka ještě bych potřeboval toto. Ne. Takhle. Tak, visitation mám. Ty, já už ty mám skoro všecko. Já nechápu, jak to, jak jsem to dokázal, tyjo. Nicméně já potřeba, aby to bylo co nejrychleji hotový, jinak to bude... Tady dáme dva ty gardenery, garden, ty zahradníky. Tady dáme dvakrát Jozeho a Pepeho, takže... A ti budou si hrát tady na tomhle místě. A... Tak, to by šlo, super. Takže tam budeme pěstovat stromky a budeme se jako kdyby vydělávat na... provoz tohoto velice, velice úžasného zařízení. Které již brzy přesáhne hranici chápání lidstva. A dopadne to takovým způsobem, že se vzbouří a svrhne lidstvo. Jo. Zní to logicky, já vím. Jak jinak by to mělo znít, že jo? A, tak. Takže tím pádem máme dvakrát office. Semka hodíme ještě jednu. Protože potřebuju ještě pro toho šéfa ochránky, jelikož je to hňup a mohlo by to dopadnout špatně, kdybych mu něco takového nepostavil. Tak, hop. Rooms a teď potřebuji to dát, jo, fajn. Tak, kluci to tady dodělají, trošku zrychlím. No, dělejte, že vám to trvá, tyhle. Tři pracujou a 10 se kouká. Já vím, že to jeden pracuje a 3 se koukají, ale já jsem trošku to posral, takže jsem potřeba si spravit reputaci a dát to trošku... No, trošku zvýšit počet, no. Tak, semka. Takhle to uděláme. Jak ty perimeter fences jsou neskutečně drahý, jsou to takový potvory. Tak, teď můžete vidět, že vlastně zahradník přijde a vyseká tady ty stromy, což je fajn. Je to super. A já jsem tady chtěl ještě si dát grandy, protože... Cellblock A jsem chtěl dělat, že jo? To si uděláme. Je to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znamená 7 krát 25. To znamená zhruba tolik. Fajn. Tak to postavíme a postavíme to nad sebe. No tady dáme trošku. Tak 7 krát 25. Jenom tady jsem chtěl dát trošku větší... Větší rozestup, aby tady mohli ty vězni chodit. Jinak to je úplně v pohodě. Takhle, proto jsem nedělal tady toto právě, jo. Není to nic jiného v tom. Nic jiného v tom nehledejte, žádný ilumináty, nic takovýho. Žádný ilumináty neexistujou. Zatím. Ne, dobrý. Tak, hop. Tady
tráva, aby tady, počkej, kde je Snoop Dogg? Počkej, oni jsou na obědě, že, teďka? Jo. Snoop Dogg, motherfucker, pam baradam. Chlapi, tady něco nehraje, kde je Snoop Dogg? On je v cele, co dělá v cele, blbec? Že ty tam máš trávu, ty hajzlíku, jeden. No, já si myslím. Já si myslím. Prodával tady fet ty ostatním spoluvězňům. Hajzleden. Tak, tady uděláme toto. A to dělám vždycky takhle, takhle. Ty mohl by se někdy udělat speciální cely pro vězně s maximální opatrností, protože, no opatrností, s maximální, jak se to nazývá? S maximální, s maximálním riskováním toho, že zdrhnou anebo někoho znásilní ve sprchách. Jo. I to se tady bude dít. Proto v těch sprchách radši nebudu chtít mít. Čiže ne, a tady to nechci. Proto v těch sprchách nebudu chtít mít kamery, protože to by dopadlo hodně blbě. Ty, jak tady bude všude ten trávník, to bude vypadat zajímavě. Víte, co semka dáme? Dáme doprostřed tohle obrovský strom, který tady bude růst desítky tisíc let. Až do konce našich věků. Co vy na to? To by šlo. To by skutku šlo. Hele, my jsme ve sprchách. Nebudu chtít radši vidět, co jsou tady ty šmouhy, protože by to nedopadlo dobře. Tak, holky nebo chlapi, nebo co jste vlastně zač. Bezpohlavní tvorové, uklízejte tady, prosím, děkuju. A já potřebuju, dáme tady další. Jo, dobrý. A teďka potřebuju rooms a hodíme tady vždycky takhle opěden. Tak, aby to totiž vypadalo jako, že už to máme všechno pečlivě naplánované, přitom to není pravda, ale jak se snaží, ty, jak se snaží, kde je ta druhá? Jo, tady uklízí. Jak se mi nelíbí. To znamená, že teďka máme kolik místa zhruba. Zhruba tak nějak jakože, abych mohl říct, jakože máme ve vězení plno místa, přijďte se podívat, je to tam skvělý. Sice máme nehlídaný sprchy, takže všecko povoleno, ale to nevadí, že jo? No, nevadí to vůbec. Toto vězení doporučují dva vězni z deseti. No jo, sprchy kazí dojem. Jednou se zohnete a už vám tam někdo něco šoupne. A je to nebudem rozebírat, jo? A nikdy ve vězení nebyl, ani tam nikdy nechci, protože no, všichni to víme. Ty, my by se docela líbilo, by přidali elektrický ploty, to bylo fakt strašně fajn. Teda zasazený už, asi jo. Jak to vypadá tady? Hele, dřevo, prodáme. 150, hezky. Tak, super, ty jsou tady. Ty jsou tady, to je fajn. Snoop Dogg je kde? To je ten malý zkouřený magor. Nechceš mi říct, že Snoop Dogg umírá. Ne, dobrý, neumírá. Už jsem se bál. Ježíši Kriste. Kdyby umíral Snoop Dogg, tak by to bylo hodně špatný. Tak počkej, já se nechám poslat další vězně. Open. Tak, za jak dlouho přijedete? Kuci, 8 vězňů. To by šlo, to by šlo. Já to jenom zvýším rychlost. Jo, vidíte tu špínu? Už jim tady zahnívají ponožky. Takhle to dopadne, když si nečistíte pokoj děti. Nebo neuklízíte, nečistíte. Přesně takhle. Já teď přijám ještě jednoho strážního. Se jsme lehce v mínusu. Teda lehce, no. Těžce. Či cože? No.
jsme pomaličku na takový stylu, že nic nevyděláváme, ale pořád je to fajn, pořád máme na platy, tak je to OK. Tak, já chci udělat CCTV, ale to budeme dělat zase až příště. To znamená tohle a jo, to by šlo. To by bylo fajn. Vy jste to udělali? Jo, udělali, dobrý. Takže ten bude dělat tohle, ty budeš dělat toto. Ty budeš dělat prison labor. Jo, jasně. Práci pro vězně. A ty budeš dělat asi psychologa, protože ten bude víc potřeba. Hlavně pro ty vězně, co se vrátí po, já jsem vám hezka řekl, po který hodině, po... Nemám šal? No, sojka přidáme, takhle místo. Od oběda. Po druhý hodině odpoledne, takže ti, co se vrátí, pokud se vrátí, tak budou potřebovat odbornou pomoc psychologa. Jo. Víte, kam tím mířím, že jo? Super. Já jsem chtěl teďka udělat, jo, chtěl jsem udělat ošetřovnu, což budu potřebovat. Protože tam budou muset, nebo tam asi půjdou dřív, než půjdou za psychiatrem. Jo. No jo, nikdy nepáchejte zločin. Jinak váš zadek pozná, jaký to je vězení. Jaký to je být ve vězení. Tak, hop. A teď potřebuji semka hodit, teda. No, krematorium asi dělat zatím nebudem. Krematorium strašnice. Tak, ale... Jo, dáme semka do toho. Ale půlnoc. Tady chlapci pořád něco dělají. Kdo ví, co dělají, že jo. Ale vypadá to, že se určitě neflákají, protože to vypadá, že jedou docela dobře. No co, co bude? Já tady jen odstraním tohle. A teď potřebuju rooms a dát semka teda ošetřovnu. Tím pádem můžeme najmout dva doktory. Jeden je černý, jeden bílej. Takže nejsme razitický vězení. A nějaký teda ty postele. Takhle otočíme. A... Tím jste to mohli dneska zapíchnout, protože já už jak se nevím, co by se dalo dělat dál. Příště teda začneme dělat nějak ty kravinky tady s kamerama a takovýma dalšíma blbostma. Jste kouknout, je tady docela dost věcí, takže máme ještě co kupovat. Ale děkuji, že jste se koukali na tohle video, snad se vám líbilo. Zase se to trošku rozrostlo. Počkáme. Jo, ještě počkáme chvilku. Trošku se to rozrostlo, udělali jsme ošetřovnu, takže všichni vězni budou v pořádku, když náhodou je napadnou naši strážní. Což se nebude dít samozřejmě moc často, protože většinou oni napadnou je, ale to zatím nebudeme nějak řešit. Jinak děkuju za shlédnutí minulého dílu a hlavně za to, že jste mi po jeden z diváků mi řekl, že když postavím elektrický křeslo, tak se zvýší se to, že vlastně ti vězni budou víc nasraný na mě, takže to nebude zrovna nejlepší, ale aspoň vím, že to nemám stavět. Či kde jsou ty vole, to zasadili, tohle to ještě bude růst, aha, tohle vlastně není, ježiš. Tak co, jak to vypadá? Ještě 57 minut. Ty kdyby 57 minut jsem tady musel čekat na to, než přijedou vězně, to by mě asi jeblo. No. Snoop Dogg, motherfucker. Tak je to vlastně Aladin. No to je fuk. Tak. Takže 13 vězňů. Super. A necháme, ještě se tady kouknem. Hele, návštěva přišla. Nemáte u sebe nic, výborně. Tak, takže vězni půjdou do cel, na to si kouknem.
tady uklízečka se tady přímo libuje v tom, že bude doprovázet vězně, což je trošku uchylný. Hele. Tady to blikalo, já to viděl. Já to viděl, že to bliklo. Mám takový pocit, že to začalo blikat. No, třeba je to jenom pocit. Žádný pocit neexistuje. Tak. Takže jo, děkuji, že se koukali na tohle video, snad se vám líbilo, hele, Land Expansion. Pokud se vám líbilo, tak zanechte like a my se uvidíme zase příště, takže díky a čau čau.